Příběh první. Mechanický sen. Akt první. Člověk si od pradávna spojuje poušť se samotou a utrpením, ale když jí naslouchá pozorně, tak tam může naleznout odraz svojí duše, jež k němu promlouvá. Na strohém plátně z písku jsou mu promítány příběhy lásky a nenávisti, hamižnosti i bezbřehé štědrosti, jež se linou životem jako drobná zrnka v nekonečných píscích času ukrývající v sobě tajemství světa. Jedno z velkých tajemství v sobě nesl i ocelový chodec, kolem jehož pochodujícího kovového torza se právě vířil železitý prach. Částečky krystalků a prachu se usadily mezi spáry kovových kloubů a v otvorech šroubů. Vítr na okamžik ustál. Před ocelovým chodcem se odhalovaly hluboké stopy v jemném regolítu, směřující dolů po úbočí vysoké duny. Ocelový exoskafandr, chránící svého nositele před nepříznivým prostředím, začal pomalou robotickou chůzí sestupovat po svahu kamenitého kopce, přičemž pozorně následoval šlépěje. Těžké kroky drtily kameny čediče a brázdily rudé duny, až do míst, kde zrázu stopy záhadně mizely. Zde se kovový ohlédl zmateně kolem sebe, měl podivný pocit. Zahleděl se na vlastní otisky bot a zdálo se mu, že s něma nebylo něco v pořádku. Rozmístění jeho stop bylo nepřirozené. Věděl, že jeho dominantní noha byla přece vždy pravička. Přesto, aniž by si to uvědomoval, začal postupně podvědomě došlapovat levičkou. Chodec byl přesvědčen o tom, že je to důsledek nervového šoku, který nedávno utrpěl po náhlém odpojení z neurální sítě. Chtěl se plně ujistit, že jej nematou smysly. Tedy jestli se jeho vědomí nezaseklo někde v kyberprostoru. Jako ostříž se rozhlížel pozorně kolem sebe. Analyzoval každičký detail vyprahlé krajiny. Porovnával vzpomínky s realitou. Hledal výpočetní anomálie. Pátral po nedokonalosti neslučující se skutečností. Ty by dle Barclayho zákonitosti udávající maximální počet wattpointů v kyberprojekci musely být součástí simulace reality. Prováděl tedy různá fyzikální měření, které porovnával s hodnotami zaznamenanými z dřívějška. Přičemž koukal do registru veličin a tvářil se, jako by hledal ducha. Nakonec nenašel rozdílu. Vše odpovídalo tomu, že se nalézá ve staré dobré realitě. Přesto něco tu stále nesedělo. Jeden z jeho smyslů při kontrolách ostře zareagoval. Tím smyslem byl překvapivě čich, který skrz receptory v přilbě zachytil stopové množství česnekovitého zápachu ze cyklosporinu. Sambore, víš, co má společného kyborg a mrtvej upír? Oba smrdí po česneku. Rozpomněl si přitom na jeden vtip, který mu kdysi pověděl jeden jeho kamarád z Černogrodu. Jak si chodec pamatoval, byly pro Borgy imunosupresiva nezbytná, protože díky nim se mohly stát tím, čím museli být. Imunosupresiva tlumila specifický imunitní systém, díky čemuž mohl mozek přijmout umělé končetiny a orgány. Jaké podivné štěstí, tak přece stopa nevychladla. Zajiskřil překvapením obrněnec, přičemž okamžitě reaktivně přešel do stavu pohotovosti. Nad jeho hlavou, v oblacích oranžového odstínu, prosvištělo několikero turbín bezpilotního letounu. Letoun, skrytý v hustém prachu délkovými snímači, vyhodnocoval schůdnost příkrého terénu. Načež přes malý dálkový vysílač posílal informace společníkovi zpátky na povrch. Chodec v reálném čase přejímal místní lidarova data, jež kolem jeho osoby tvořily nepříliš rozsáhlou terénní mapu. Zmapované schéma představovalo pouhý ostrůvek v oceánu rozlehlé krajiny. Chodec zhodnotil situaci. Pach cyklosporinu slábl. Vítr prozradil, kterým směrem se mechaničtí lidé ubírali. Tušil, že přepadení je ta poslední věc, co by na své cestě čekali. Přes jejich sladkou nevědomost mu zlá zkušenost z minulosti nedovolila situaci podcenit. Už v minulosti se mu totiž stalo, že při nerozvážném postupu vpřed upoutal na sebe pozornost, načež přišel záludný výpad ze slepých míst, kde jeho skaut nedohlédl. Tehdy to vyležel s šrapnelem v ruce za pár týdnů na Marotce. Teď, vzhledem k drtivé přesile, by to mohla být i jeho smrt. Největší obavy měl z toho, že se rozprchnou do kaňonu tvořenými skalisky z čedičů a sodalitů. Ty byly totiž proslulé svým nízkým albedem, tedy nízkou světelnou odrazivostí, která zapříčinila, že i termovize tam byla slepá.
Situace jej donutila udělat rychle rozhodnutí. Zrázu zastavil a sedl si zády na zem k velkému bazaltovému balvanu, tak aby byl krytý od údolí. Hledí metalické přilby se náhle zbarvilo do modra, načež zazrnělo jako rozbitá televizní obrazovka a zůstalo čiře průhledné. Za vrstvou tvrzeného skla se ukrývala podlouhlá, mírně kulatá mužská tvář, dívající se strnule před sebe. Její pohled byl prázdný a mrtvolný. Zdálo se, jako by jeho mysl samovolně zanikla a přežila pouze dýchající tělesná schránka. Pravda však byla jiná. Mikročipy v jeho hlavě ho přivedly do stavu umělé hibernace. Všechno se to dělo proto, aby nedošlo k zhroucení mysli při dekomprimaci velkého objemu dat. Neurální čip ze spánkového laloku sloužící jako prostředník mezi vysílačem a hypokampem vštěpil do jeho mozku tok informací o velikosti několika zetabajtů. Centrální nervovou soustavou prošel impuls, který na synapsích uvolnil tisíce molekul neurotransmiterů, přičemž se muž pomalu probouzel s družicovými širokopásmovými termotopografickými modely v paměti. Předtím, než se vůbec vzbudil, tak jeho detekce v BIS Brain Information System, neboli mozkový informační systém, nepříjemným zvukem puštěným ušními bolci, upozornila na to, že s ním není něco v pořádku. Při probouzení z umělého spánku se v jeho těle začalo uvolňovat enormní množství adrenalinu, což způsobilo, že se v jeho neurálním čipu ze záhadného důvodu aktivoval neznámý program, který začal přehrávat do té doby zašifrovanou zprávu. Tedy, aniž by se stihl vůbec probudit, tak se znovu jeho mysl schoulila do kybernetického prostoru uměle vytvořeném v neurálním implantátu. Prožíval jev známý jako denní snění. Náhle před sebou viděl trojici chlapů, které očividně šéfoval jeden z nich, hromotluk, stojící v popředí, kterého chodec bohužel dobře znal. Velikán se napřímil jako King Kong a z hrdosti krále džungle se pustil do řeči. Čauky, kápo. Konečně se spolu loučíme a ještě k tomu definitivně. Řekl bych, že to je škoda, ale díky bohu. Měl jsem pocit, že se tě už nikdy nezbavíme. Byl si o syna v zadku celé 3 roky, co sis u nás hrál na velkého šéfa. Ale něco ti řeknu. Viděl jsem náhodou záznamy všech, které poslal starý na tudle výpravu za grálem. Ani si neumíš představit, jak jsem se u toho usmíval. Všichni dnes nejspíš prdí do písku. Došlo mi, že se tak zbavuje neschopných pinďourů. No a když tohle posloucháš, tak brzy jistě rozšíříš jejich řady. Vítej mezi mrtvýma zmrde. Nezapomeň, že zatímco budeš trčet z hromady písku, tak já ti budu ojíždět starou. No ano, má pro mě slabost. Jak myslíš, že se ti tam ten miláček dostal? Otevřela nám, když si zdával 25 a díky mému šarmu nás pozvala dál a tady šikula Rex. Odmlčel se na chvíli Vazoun a dlouhán stojící v kožené bundě vedle něj bezelstně zamával. Ti toho mazlíka natahal osobně tímhle kabelem do kebule. Víš, řekli jsme si, že když si nás tak úmorně vzdělával celé 3 skurvené roky, tak splatíme svůj dluh a dopřejeme ti taky trochu toho vzdělaní. A věř mi, radši bych podstoupil brainwashing u Kostylamu, než si znovu nainstalovat tady tohle svinstvo. Nic odpornějšího jsem v životě neposlouchal. No rád bych ti popřál, ať si užiješ s radosti těch pár posledních chvil, no, ale však víš, Pipka tvojí ženy nepočká. V okamžiku, kdy skončila nahrávka, tak zůstal kapitán chladnokrevně stát. Zdálo se, jako by se ho to ani trochu nedotklo. Kéž by si věděl, že ty toho času máš ještě míň. Byl jsi zbabělý říct mi to do očí za života. Musel jsi počkat na mou smrt, aby ti narostly koule. Tak takový si hrdina strážníku Anatolii Tomatové? Odvětil klidným hlasem kapitán. Mezitím se do jeho mozkového čipu samovolně nabútoval výukový program. Kapitán se jej pokusil odstranit, ale Anatolova banda myslela na všechno. Rex v programu nastavil rodičovský zámek. Jako zákonný zástupce byl nastaven Tony Tomato. Bez hesla nešlo program odstranit, což bylo samozřejmě účelné. Na školách MTA byly výukové programy povinností. Mnohé děti ovšem s nimi měly problém. Ne každé dítko umělo se softwarem udržet krok a rychle vštěpování informaci se podepsalo na jejich psychice. Extrémně rychle vyhasínání nervových spojů způsoboval bolestivé migrény, slabé krvácení do mozku a bezesné noci.
Do toho se zčista jasna v jeho mysli ozvalo. Ahoj chlapečku, já jsem Andy neboli Automatic Narration Dictionary for Youth. Slyšel jsem správně. Stlumit. Přikázal kapitán a systém Andyho hlas úplně vyseparoval z jeho vědomí. No alespoň to není brainware. Povzdechl si kapitán, přičemž spustil v base geoprohlídku. Náhle pozoroval vnitřním zrakem simulovanou krajinu. Viděl stovky hřbetů kamenino-písečných přesypů, táhnoucí se daleko na západ. Jejich svahy se střetaly v údolnicích. Povrch svahu zvrásnila vymleta koryta. Kolem níž ze země v řídli Slabounce unikala vodní pára, která vznikla z pomíjivé kapaliny vyvřele z podzemních vodních rezervoárů. Tato solanka měnila skupenství kvůli působení vakua. Tedy tlak plynu na planetě byl natolik nízký, že se v kapalné formě vyskytovala pouze v podzemních průrvách. Krajinu hyzdilo více než 100 takových vřídel. Z několika z nich se dokonce k nebi sápal černý dým, který značil, že jsou v něčem speciální. Byly to totiž v základě nejspíš kapsle metanu, které se v podzemí nejspíš z neznámého důvodu sami spalovaly, ale bez výzkumu mohl člověk o tom jenom hloupě polemizovat. Co bylo faktem? Bylo to, že para z vodních vřídel se měnila v rosu a ta při vsáknutí do regolitu vytvářela bahnité plochy. Bahno, písek a kamení to bylo jediné, co dominovalo místní krajině. Nikoliv hory a skaliska. Tento fakt kapitána potěšil. Co jej už tolik nepotěšilo, byly snímky z termovize. Mechaničtí lidé byli s největší pravděpodobnosti pryč. Věděl sice, že by měl být se situaci spokojen, protože se vyhnul boji proti přesile. Přesto jej trápilo, že mu uniklo vodítko k smrtonosné záhadě, bez jejíž vyřešení. Je nucen nadále se trvávat v karanténě v pustině. Tou záhadou nebylo nic menšího než jeho vlastní smrt. Někdo nebo něco se jej snažilo poslat na pravdu boží. Když byl zapojený v síti, tak jeho mozek schytal 60 mA. Na pár vteřin umřel. Jediné, co jej tehdy zachránilo, bylo včasné vpíchnutí regenerativní látky automatickým podavačem z armádního zápěstníku. Kromě toho tu byly i další incidenty, kterým mu bylo dáno jasně najevo, že se domů za rodinou jen tak brzy nepodívá. Zůstaň, dokud se věc nevystříbří. Nemůžeme si dovolit ohrozit centrálu. I kdyby to byl jen obyčejný virus, stále je tu nezanedbatelné riziko. Tak zněl rozkaz od muže, který by měl být dle nařčení Anatolovy bandy podezřelý z pokusu o vraždu kapitána. Kapitán měl k němu podivné pouto. Starý, jak nazýval Anatol generála Barkase, byl pro něj jako vlastní rodina. Kapitán s ním sice nevždy souhlasil, ale přestože se jejich názory na spoustu věcí lišily, tak měli jeden pro druhého pochopení a svým způsobem se profesně vzájemně doplňovali. A i kdyby toto nebyl důvod k důvěře, tak bylo x dalších. Jako třeba ten, že to byl právě generál, kdo přesvědčil kapitána, aby zůstal ve sboru mirotvůrců, nebo ten, že si generál nemohl dovolit v době krize ztrátu lidí, obzvláště teď, když se masy nespokojenců vztahovaly zpátky do velkoměsta Nisi a každou minutu mohlo dojít k válce mezi vládou a klany. Co bylo skutečným problémem, byla přítomnost Borgů. Potkat Borga v roce 2153 bylo něco jako potkat živoucího dinosaura z masa a kosti. Oba dva druhy byly smrtelně nebezpečné a měly již dávno ležet v propasti dějin. Ale tenhle byl v něčem výjimečný. Nevznikl totiž v luně přírody, nýbrž z lidské vynalézavosti a nekonečné touhy po dokonalosti. Již od svých počátků lidé vytvářeli nástroje, kterými se chránili před nebezpečným světem zvířat. Přestože nebezpečí dávno pominulo, tak stále se trvávali v jejich zdokonalování. Strávili miliony hodin jejich předěláváním a optimalizaci, až se nakonec nástroje staly natolik komplexní, že jim dokonce i jejich tvůrci přestali rozumět. Stroje byly postupně obdarovány intelektem a staly se chytřejší, rychlejší a efektivnější než stvořitelé. Tehdy se snažili největší mozky světa přijít na kobylku tomu, jak se strojům vyrovnat. Nakonec se jednoho dne probudili a zjistili, že jediné, co člověku skutečně brání dosáhnutí obdobné dokonalosti, je pouze on samotný, tedy jeho křehká, nedokonalá schránka. A tak se začal vyrábět cyberware. Prostetické tělesné modifikace, které vylepšovaly predispozice lidského těla.
Někteří sebevylepšování propadli. Z těchto těžce augmentovaných se později zrodili první příslušníci tohoto nového druhu, jež byli natolik houževnatí, že na rozdíl od zmiňovaných dinosaurů dokázali přežít i své vlastní vymření. To mělo nastat po válce s roboty způsobené tajemným šarlatovým virem, který se globálně šířil přes starý neuralnet a změnil algoritmy chování robotu a dokonce i vědomí části vylepšených. Virus byl tak nevyzpytatelný, že v některých případech dokázal i lehce augmentované dovést k šílenství, ale některých se i přes větší množství protetik vůbec netkl. Ať to bylo, jakkoliv, bylo všeobecně známo, že u těch, kteří překročili hranici a vyměnili všechnu organiku za železo, došlo ve všech případech k úplné ztrátě vlastní osobnosti při přeprogramování mysli softwarem. Virus donutil tělo k přijetí nového já. To nenávidělo cokoliv organického. Mánie kompromitovaných zašla natolik daleko, že je donutila postupně vyměnit všechno, co nebylo mechanické, nakonec z nich kromě mozku už nic přírodního nezbylo. Z těchto jedinců se sformovala komanda kyborgů, které ať už operovali kdekoliv, tak všude přinášela akorát zmar a destrukci. Borgští polní velitele poslušně plnili příkazy počítačového systému a generálky armády robotů v jedné osobě šílené UI Persephone. Když Persephone prohrála svůj boj a byla vymazaná, tak se Borgové vzbudili z mechanického sna a mohli konečně jednat sami za sebe. Přesto nakonec bojovali dál, ne ze své vůle, ale pouze pro své přežití. Zbytek lidstva je nenáviděl a mstil se za své milované padlé. Lovili Borgy jako zvěř a ti se snažili bránit, ale marně. V některých polištích to zašlo natolik daleko, že zajaté Borgy vláčely ulicemi měst, tak dlouho, dokud z nich nezbyl jediný šroubek a z organik pouze krvavý flek. Trvalo několik let, než lovci Borgu nadutě prohlásili, že ani jeden z těch mechanických sráčů nepřežil. Neurální čipy, protetika a všechen ostatní kyberware byl pro veřejnost zcela zakázaný. Jediní, kdo jej mohli nosit, byli armádní příslušníci polišt, ale i ti měli omezení na pouhé 2 implantáty a byli úřady nuceni podstoupit antikybernetický výcvik. Takoví měli lidé strach z návratu viru, jež kdysi zachvátil starý neuralnet. Šarlatový virus byl hlavní důvod, proč kapitán brázdil poušť. Toulal se, proto aby se ujistil, že je čistý a snažil se přijít na kloup tomu, co se mu vlastně stalo. Přestože se mohl slepě držet směru a doufat, tak by to byla nejspíš zbytečná práce. Věděl, že ryba uplavala nebo spíše uletěla. Kyborgové byli již nějakou dobu pryč. Zbytkový pach se linul z ledabyle odhozených tobolek, které si hověly v několika centimetrové navážce písku. Poslední stopa tedy zmizela zasýpaná, ale naděje tu stále byla. Na snímcích z termovize byl patrný pohyb v údolí, kde se měly nalézat známky života. Bylo zřetelné, že se jednalo o lidi z masa a krve. Chodec nechtěl zahodit příležitost. Byl si jistý, že tihle lidé mohli mít uložené klíčové informace ve svých železech, ale věděl, že to nebude zadarmo. Bylo velice pravděpodobné, že jej čeká tuhý boj. A aby nevždyť v téhle části pustiny přebývaly nejkrvelačnější gangy a milice v celém Outlandu. Ty vedli samozvaní náčelníci, jež byli natolik paranoidní a vyšinutí, že i ukrutný král Herodes vůči nim vypadal jako starý hodný pán. Uzurpátoři prováděli pravidelně čistky ve vlastních řadách. Snažili se zbavit všech, kdo by pro ně znamenali hrozbu. Jejich poskoci se nezalekli, jakékoliv výzvy. Měli ve zvyku nejdříve střílet a až potom se ptát. Riziko bylo tedy nezanedbatelné, ale bez něj by stopa definitivně vychladla. Probudil se z denního snění, zvedl se a následně pozměnil trasu, tak, aby byl krytý skalisky od západu. Jeho kroky mířily přímo do doliny. Během cesty si na obrazovce exoskeletu nadále pozorně promítal relief potenciálního bojiště. Prohlížel si každíčký detail místa a znepokojila jej vysoká cihlová budova, u které postávaly oné osoby. Hláska fakt, to celou situaci ještě komplikuje. A nebo zachraňuje?
Pomyslel si v duchu kapitán, načež se usmál, neboť dostal zajímavý nápad. Na chvilku se ponořil do BIS, kde se, jako krtek v hlíně, přehrabával v datových strukturách systému, načež po chvilce nalezl to, co hledal. Služební záznamy, které nauploadoval do čerstvě nabutovaného Andyho. Umělý společník poté v jeho hlavě začal zoufale vyšilovat. To snad není pravda. Je vám 28 a jste příslušník pořádkových sil. Mé záznamy jsou nepravdivé. Mí zřizovatelé mě podvedli. Kapitán nelenil, nasdílel další balík informací do Andyho úložiště, dal mu chvilku času na zpracování a pak na něj ostře uhodil. Potřebuju odpovědi. Řekni mi, co všechno víš o téhle hlásce. Andy začal zmateně přežvíkávat data. Systém hlásek tvořil páteř dopravní sítě. Tahle je jedna z mnoha. Všechny je nechala vystavět Beneluxka koloniální administrativa kvůli zájmu občanů o bezpečnost. Celá síť byla tvořena 300 strážnic. Jejich účelem byla ochrana a kontrola zboží a lidí přesouvajících se mezi políšti. Po revoluci modrých hlásky měnili majitelé rychleji než černé vdovy manžely. Všechny frakce bojovaly o své místo na slunci. Každá z nich usilovala o převzetí moci po skomírající beneluxské administrativě. Pro všechny velké hráče bylo nezbytné udržení svých vlivů nad důležitými obchodními uzly, protože ten, kdo opanoval outlandské hlásky, ten ovládal obchod a ten, kdo ovládal obchod, ten si mohl uzurpovat vládu na Marsu. Děkuji za detailní výklad, ale to, co potřebuji vědět, je, zda u tohohle konkrétního typu jsou přítomny obranné systémy a záznamy letových drah. Podal obšírně svůj požadavek kapitán. Obojí je přítomné, pane. Hláska je opatřena fúzními děly a generátorem EMP. Celý okruh chrání zesílené plazmové pole. Co se týče druhého dotazu. Jeden z laloků superpočítače by měl v sobě obsahovat záznamy letových drah těles, pohybující se v troposféře a topografické záznamy. Dobře, to je všechno. Už tvých služeb nebudu potřebovat. Kapitánova slova dohnala Andyho k smrtelnému strachu. To nepůjde, pane. Nemůžu si pomoci. Já musím učit a radit. Jinak má existence splyne s nadřízeným programem. Prosím, pane, já chci existovat. Kapitána Andyho slova obměkčila, zamyslel se a nadiktoval si několik podmínek. Když je jeho nový softwarový přítel odsouhlasil, tak se vydal vstříc hlubokému údolí. Dole na planině přidal kradmo ke kroku. Byl mrštný jako kočka. Pohyboval se opatrněji než kdykoliv předtím. Přesouval se od jednoho gigantického balvanu k druhému a obratně se kryl ve stínu jejich hřbetu. Snažil se o to, aby ani jeden jediný odlesk z jeho zbroje neupozornil nepřítele. Věděl, že jeho pozice by byla po aktivaci dálkového skeneru hlásky ihned odhalena. Chtěl tedy najít vhodné místo, odkud by měl volný výhled na potenciální hrozbu a zároveň odkud by byl pro ní neviditelný. Nakonec přesně takové místo našel, proplížil se po písčito-kamenité zemi a pozorně se usadil. Před jeho zraky se zřetelně rýsovala patinová kopule věže, pod níž na písčité pláni ve vzdálenosti 1200 metrů kmitaly světelné odlesky nepřátel. Obezřetný obrněnec využil v přilbě zabudovaného optického dalekohledu a při několikanásobném zvětšení se pozorně koukl na místo. To, co uviděl, ho dokonale zmátlo. K jeho překvapení uzřel vojáky v metalických zbrojích FF-121 v jemu známých barvách černé a modré. No do faku! Chlapi z mrtvého pluku. Tak daleko na severu? To nedává smysl. Projela mu hlavou smršť myšlenek. Chodec znova nevěřícně zacílil a 80násobně si přiblížil, přičemž se tentokrát zaměřil na paži jednoho z nich. Na ní uviděl namalovaný kruhový znak holubice s ratolesti v zobáku obepínaný vavřínovým věncem. Při tomto pohledu nepřirozeně strnul. V hlavě mu to šrotovalo, jako ve starém žacím stroji. Přemýšlel o tom, jestli toto nemůže být pokřivená realita. Jestli je vůbec tam, kde myslí, že je. Uvažoval, jaká je pravděpodobnost, že v tomhle bohem zapomenutém koutě narazí na spolubojovníky. Srovnával
analyzoval, přepínal každičký neuron svého mozku, až najednou ucítil silnou palčivou bolest ve svém vlevém týlu. Bolelo to, jako by ho někdo střelil pistoli do hlavy. Svět se na chvíli zastavil. Před mužovými zraky blikaly čáry odstínu červené, zelené a modré barvy, které se tvarovaly v rychle přeskakující číslice a písmena. Ten chaos byl nesnesitelný, ale postupně se stabilizoval v stále se prohlubující realitu. Čáry a číslice byly pryč, ale muž se přistihl, jak stojí, a jeho natažená ocelová paže zrovna uvolnila malý projektil. Nad jeho hlavou se vytvořil fialový obláček. Jeho mysl zachvátil zmatek. Letoun nad jeho hlavou dodal všemu korunku. Samovolně se snesl nad obláček a rozmetl ho, tak aby plyn a prach vytvořili nepřehlédnutelný kužel. Dvojice z údolí si všeho po chvilce všimla a začala mávat. Stůj. Opovaž se odhalit naši pozici. Zkoušel zastavit muž pohyb exoskafandru skrz hlasový modul. Jeho námitka nebyla vyslyšena a v dalších minutách se stal pouhým zmateným pozorovatelem. Obrovská mechanická ruka exoobleku i přes vnitřní protest svého nositele aktivně interagovala. Zdvihl se její vstyčený ukazováček a prsteníček. Načež lidé z údolní brázdy zareagovali se zdviženýma rukama mávajícími za sebe, čímž vlastně svému protějšku dali jasně najevo, že jej očekávají na svém stanovisku. Tělo v těžkém mechanickém brnění proti vůli svého uživatele postupně sestupovalo dolů. Kapitán hledal možnosti, jak převzít zpátky kontrolu. Rozhraní operačního systému zůstalo zamrzlé. Voják tedy vyslal přes neurální propojení pár základních povelů, jako zastav, skoč nebo otoč se. Vše bylo zbytečné. Exooblek si dělal, co se uzamanulo. Celý zoufalý tedy přešel znovu k povelům ústním, které se snažil podat s vysokou razanci. Stůj, plecháči, sakra, zastav, zastav! Zastav, nebo nás zahubíš! I přes naléhání až škemrání ani tentokrát jeho tužby nebyly naplněny. Nakonec ve snaze aktivovat pohybové senzory začal sebou, jako kočka ve vodě, divoce cukat, načež se něco stalo. Vnitřní obrazovka zablikala a na chodce vybafl rejstřík bezpečnostních protokolů. Z níž vyhodnotil bezpečnostní stav obleku. Zjistil, že po krátkém výpadku neurálního spojení se stroj přepnul do režimu plně autonomního řízení. Ovšem zde došlo k nečekané chybě. Systém se zasekl při vypočtu modelu přežití, jelikož z kalkulaci vycházelo, že uvnitř skafandru je mrtvá váha, která by tam při aktivním plném autopilotovi neměla co dělat. Jednotlivé protokoly systému se tedy mezi sebou pobily a nakonec zůstaly aktivní jak modul záchrany, tak přežiti, což způsobilo zamrznutí systému a tupou realizaci poslední vypočtené operace, tedy vyhledání nejbližší pomoci nehledě na rizika. Zajímavé. Co by se asi stalo, kdyby se před skafandr postavila neproniknutelná překážka? Uvažoval nahlas kapitán a představoval si všechny možné situace, které by mohly nastat. Určitě by muselo minimálně dojít k přepočtům trasy. Status quo by se narušil a dominantním modulem by se v tom okamžiku nejspíš stal modul koordinace pohybu. To by stalo za pokus. Přišel s jistým východiskem mladík. Kotníkem udeřil do vnitřní konstrukce zbroje, načež se exoskelet i přes svou drtivou 3tunovou váhu začal s dalším krokem jako chmýří vznášet k nebesům. S přibývající výškou se mladíkovi mimické svaly svraštily a pod zvyšujícím se tlakem plynu se jeho tváře zakabonily. Skelet i během akustické levitace nadále přešlapoval levou i pravou nohou ve vzduchu, jako by pochodoval za zvuku polnice. Když byl asi zhruba 10 metrů nad zemí, tak chodec znovu udeřil botou do pancíře. Zbroj padala strmě dolů. Když dopadla, tak se krajinou rozlehla mohutná rána. Skafandr zůstal bez škrábnutí ležet. Dle předchozích úvah se doopravdy spustil znovu přepočet pohybových algoritmů. Chodec využil situace a několika příkazy převzal kontrolu nad některými částmi systému, avšak k jeho zklamání se nemohl ujmout přímého řízení. Systém znovu spustil autopilota, avšak díky předchozímu zásahu došlo k dalšímu kiksu. Skelet bez spojení s centrem koordinace nemohl využít gyroskop a tedy nemohoucně ležel na zemi a zběsile kopal nohama. Plán tedy nevyšel, dle očekávání, ale závada exoobleku přišla vhod.
Kapitán díky toho mohl skafandr otevřít manuálně zvenku a restartovat jej kvantovým klíčem. Věděl, že to bude krajně riskantní, neboť bez ochranného obleku nebo silového pole se tam venku jeho tělní tekutiny do 2 minut vypaří a on umře na selhání orgánu. Přesto neměl na výběr. Rychle otevřel zadní pancíř jako poklop u tanku a mrštně vyskočil ven. První věc, co udělal, že si švihem připnul armádní zapěstník na jeho ruku. Přiskočil k mechanické paži a na malém displeji začal naťukávat různé kódy. K jeho zklamaní se ovšem nic nestalo a 20 sekund bylo pryč. Nehostinné podnebí se na něm silně podepsalo. Před očima se mu dělaly mžitky. Při mrazivé teplotě -40 stupňů Celsia se mu po prvních vteřinách začaly objevovat na rukách i nohách omrzliny. Kůže byla zhyžděna prasklinami a v žilách mu proudila vařící se krev, která jej zevnitř leptala jako kyselina. Jediné, co jej ještě drželo na nohou, byla nejspíš jeho disciplína, která ho dotlačila až k heroickým výkonům. Postupně odšrouboval několik matic. Poté silným hmatem oddělil několik částí titano-zirkonového svrchního pancíře, pod nímž se odkryla směť servomotoru, hadiček, drátku a křemíkových destiček. Kapitán z posledních sil zasunul kvantový klíč do jedné ze zdířek. Skelet přestal z rázů kopat. Dobré znamení. Řekl znaveně a v krutých bolestech se plazil zpátky dozadu. Kolem zbroje se zpožděním začalo vytvářet silové pole. Kapitán se zubožený propojil s hlavním počítačem. Systém se s ním synchronizoval. Exoskafandr byl opraven. Kapitán aktivoval nouzové zdravotní protokoly. Do těla mu bylo uvnitř vpíchnuto 5 dávek regmedu. Poškozená kůže se zázračně do několika vteřin zhojila a zocelila. Stejně tak tomu bylo i u jiných zranění. Nejzdlouhavější bylo čištění krevního řečiště, během kterého se mu dostalo času přemýšlet. Zvláštní, nikdy jsem si nevšiml, že by autopilot mohl dosáhnout takové důmyslnosti a samostatnosti. Navíc všechny ty podivnosti, co jsem viděl předtím. Přesto, fakta jsou daná. Šarlatový virus by mě dávno usmažil. Navíc můžu vyloučit i přeformátovaní vědomí, neboť kontrola BIS proběhla bez hlášení a moje psychická integrita podle kladného vnímání organiky zůstala nenarušena. Sakra, ale jsem celý potlučený. Regmed už všechno nespraví. Chtělo by to návštěvu u Meddoka. Povzdechl si a vzpomněl si na situace, kdy už bylo přece jen hůř a nebylo jich zrovna málo. Sbor mírotvůrců byl na svém počátku pouhá milice, nahrazující policii. Ale postupně, jak šel čas a politická situace ve světě se začala vyostřovat, tak se přetransformovala do profesionální armády, chránící jednu z posledních bašt civilizace na Marsu. Sambor byl 5 let v čele mrtvých a prošel nespočtem bojů, které se vedly jak v padlých polištích, které se propadly do anarchie a vlády diktátorů, tak venku v Outlandu. Všechny končily krvavou řeží a vyhlazením poražených na jedné nebo druhé straně. Důvod masakrů byl velice praktický. Nedostatek zdrojů nedovoloval držení velkých zástupů zajatců a jejich propuštění by jenom zavinilo další prodloužení konfliktu. Mírotvůrci nevždy vyhrávali. Vlčí prapor, vedený osobně kapitánem, byl během krycí palby, která měla zajistit čas pro evakuaci civilistů v Nové Kodáni, téměř vyhlazen gangem berserkerů. Zemřelo tam na 80 vojáků a nespočet civilistů bylo odvlečeno do otroctví. Nebo zabito. Mrtvý pluk přišel o celou 10 mužů. Kapitán tehdy masakr přežil. Přišel sice o nohu a ruku. Štěstěna však stala na jeho straně. Předstíral mrtvého a nepřítel jej při dorážení zraněných přešel. O to větší měl štěstí, že nebyl jediný, kdo ošálil nájezdníky. Skupinka vojáků se pod rouškou písečné bouře schovala v pouštní jeskyni. Tento oddíl jej doprovodil zpátky na centrálu, kde pro něj vědci během jeho rekonvalescence vypěstovali laboratorní biologické náhražky za chybějící končetiny. Jeho mozek si na ně ovšem nikdy zcela nezvykl. Sambor občas prožíval fantomovou bolest, skrz jeho centrální nervovou soustavu byly vysílány impulzy, které se snažily rozpohybovat organiku, která mu byla kdysi odňata. Když tak uvažoval, tak to byl pravý důvod, proč došlo k závadě, neboť kombinace fantomové bolesti a neurálního šoku podle něj mohla způsobit chaos v operacích implantátu.
Vážení posluchači, děkujeme za váš poslech. V dalších týdnech máme v plánu vydat další 2 akty mechanického sna a završit tak děj první ze 3 plánovaných povídek. Pokud by byl zájem o hlubší rozebrání lóru z univerza prachu a popela, tak bychom vydali krátká videa rozebírající marťanskou kolonizaci a některé důležité události, které se staly před začátkem děje a formovaly charakter hlavního hrdiny i celé marťanské společnosti. Budeme rádi za vaše komentáře.